Věděli jste, že na začátku tisíciletí nežilo v Čechách víc než 3000 sislů obecných? K aktivitám na jejich záchranu se v roce 2006 přidala i Zoo Praha. Teď čeká zvířata veliká věc. Putují na sever Čech, kde by za pomoci několika organizací měli vytvořit novou, volně žijící populaci. Jsme v africkém výběhu pražské zoo a i tady žijí sisly. Rozšířili se sem z těch míst pod Sklenářkou z té vypouštěcí voliéry, kde tedy začal náš reintrodukční program. Je to v současnosti poslední místo v Praze, kde můžeme sisly obecné ve volnosti najít, protože to nejsou zvířata, která by byla přímo v naší péči, jsou skutečně volně žijící. Je to takový paradox, byla veliká kolonie v Letňanech, dokonce díky ní, když se uvažovalo o olympiádě v Praze, tak se do znaku té zvažované olympiády dostal sisel. Obecně se asi dá říct, že cílem je prostě zachovat populaci sisla obecného v České republice, aby tady prostě byl dál jako volně žijící živočich v naší přírodě. A právě vzhledem k tomu, že ty populace už jsou teďka málopočetné a navzájem izolované, tak vlastně je potřeba vytvářet vlastně v blízkosti těch stávajících kolonií nějaké další, s tím, že doufáme, že vlastně by se mohly v budoucnu propojit. Poputují do Českého středohoří, kde teda je chceme vypustit na vlastně novou lokalitu v rámci takzvané repatriace, kterou děláme v záchranném programu pro sisla. Ta lokalita se jmenuje Hliniště, je to vlastně kousek od lokality Raná, kde vlastně máme teda stávající populaci už jakoby dlouhodobě. Celkem se nového domova dočká zhruba stovka sislů. Zabydlovat se spolu začnou zvířata hned z několika chovů. Někteří jedinci přicestují ze Zoo Brno, další přijedou ze zoologické zahrady v Hluboké nad Vltavou a pár jich dorazí i z německé Zoo Norimberg a Opel Zoo. K nim se přidá 29 sislů ze Zoo Praha. My máme velkou radost, že právě sisly odtud také by měly být jedněmi ze zakladatelů nové populace poblíž Rané, odkud sem přišli jejich předkové před lety.